S podzimem se můžete těšit na mnoho kulturních akcí, které se odehrají v multifunkčním centru. Více se dozvíte od vedoucího MFC Vladimíra Sajfra. Kdy se nám v multifunkčním centru bude zdát o Dakaru? O Dakaru nám se bude zdát 2. října, je to úterý od 18 hodin a přijede cestovatel Jaroslav Šíma, je to motocyklový cestovatel a bude nám vyprávět o Karlu Rapalizovi k 30. výročí o rally Paříž-Dakar. Jaká divadla se chystají? Divadla připravujeme. Samozřejmě v měsíci říjnu jich bude více, ale v první polovině nejdříve v pátek, 5. října se nám představí naše gymnázium, ale o tom mluvíte v jiném příspěvku. A potom v neděli tady budeme mít krásné divadlo Agentura Harlekin, Rukojmí bez rizika a uvidíme tady francouzskou kriminální komedii o tom, co udělá plný pytel peněz, že dokáže oživit i sebevraha. Je v hlavní roli se nám představí Václav Fidra a v dalších rolích se nám představí buď to Svatopluk Skopal, anebo Jan Šťastný a možná přijede i manželka Václava Fidry Jana Boušková. Kdo nás provede cestou muzikálem? Cestou muzikálem nás provede Magda Malá a Bohuš Matuš. Tento muzikál je skoro už vyprodán, zůstává nám několik vstupenek na balkon a tento muzikál uvidíme 11. října ve čtvrtek a uslyšíme známé písničky z mnoha muzikálů Drákola.